Kaková sranda to je, Kubiku? Myslím, že už je úplně vyčerpaný. To mi povedz. 10-minutový historák na téma žába. No tak myslím, že půjdeme spát, bude mít hezké sny. Hele, žába letí, Kubíku, hopi, no. Už mi to asi nejde. Babičko si za to. Že babička to musí natrénovat. Kubo, pozor, trénuju. Pozor, ráno. Počkej. Tak, končíme. Mám něco ještě.